vítám vás u svého prvního videa a dneska vám ukážu Evil Lands. Budu plnit nějaký questy. Dobře, nikdo na mapě není, jdeme dál. Já mimochodem dávajte lajky na tenhle kanál. Tak používáme rychlost. Tady jsou dost silné bojovníci. Super. Sekundy. Tak jo. Nový brnění nebo něco, co bych měl? Ne, to je plnění bojovníka. Špatně. Co tady furt jo, tady to mám. Jo, tamhle jsou nějaký mobové. Já si myslím, že jich tam bude dost. Jo. Jdu na Dčko. Počkej, zadávej. Dobře. Budeme, nevím, jestli to už výjdu, jako, jo, to výjdu, ne, nevídu, ale já nechci to ještě za bojovníky, jak mám sice 8. Dobře, už to mám splněný. Tak jo. Tady vidíte, že jsem už splnil quest. Dobře. Tak jo, já si vyzvednu svůj odměnu. Počkejte, nemám na něco. Asi koupím tohoto, já nevím. Jo, můžu si vylepšit boty. Info 50 upgrade. OK, já si musím ukvářet tady. Splaravit meč. Myslím, že takhle by to mělo být. Jo. To bych asi to dělám. Nevím. Ale to nevadím. To si vezmu. A jo, vlastně. Ty odměny mám tam. To jsem se nemusel vůbec teleportovávat. To jsem mohla jít prostě. Řešit celou zbyla. To je cesta. Ježiši, to bylo. Tak se budu hrát se na kravičku. Tam budujeme. Co je za mě? Nevím, jestli jsou lepší boty. Boty zasraný. Kouzelníka jsme tenkrát mám nový, jo, boty mám nový. Ale kde je ten quest? Ne, já jsem si teleportnu lidi. Budu jsem tak, podívám. Já nevím, kudy jsem šel. Jako tuhle hru hraju hodněkrát. Mám jenom level 7 jako, takže nemám moc dobrý.
Takže jsem jakoby říct noob. Nemám ani moc dobrý věci, ani nemám modrou. Tak jo, zase kůles, ale to bude. A to bude nějaký nový. Jo, to bude ta kudlánka. Jo, lidi, to jsem minule nezabavil, tak uvidím. Chtěl bych jí zabít. Že nevím. Tak střílím po ní. Jo, ještě jdou do mě tady těláky. Teď to mám úplně na hraně. Maximálně já nevím, jak je zabiju. To je blbý, to je problém, ale mně stačí, když já umřu. A já už jsem stejně zabil. Mně stačí, když ji zabiju. Já chci. Mě jde tady, mě šlo o odměnu. Já se asi revive. Nebudu používat cvitek. Lebo ty jsou lepší, jo, jsou lepší. Tak, ale dnes. Jako moc daleko mě to nespadlo. Zároveň jsem se ani nezlobil. Jo, mě zabil. Bych jí dorazil. Já nevím, jestli by jí to vyregenerovalo úplně, to si nejsem jistý. No jak je dobrá hra, Evelance se jmenuje. Schválně napište dolů do komentářů, kolik tomu dáváte. 10 bodů z 0. Dejte, hodnoťte to schválně. Mě zajímá, jak to ohodnotíte. Lidi. Ne, Groot. Nebo jak se jmenuje, já nevím, jestli nespomenu. Si nespomenu. Ale tohle mě ho znal. To je Goblin. No, už jde na mě. Ty vole, já zdrám. Já chci zabít. Jsem nikdy zabil Goblina. Jo, dám. Jo, pojď. Ne. To jsem si myslel, že bude modrá. No. Ráno by to nabízelo. Jo, a to, jak jsem se tady vylepčoval, to byly ability, tady mám super schopnosti. Tak jo, lidi, zabiju tě a máš půl legraci, drážku. Ne, si musím upravit. Tak jo, tady vemu knížku. Tak jo lidi, tohle by bylo pro dnešní video všechno a uvidíme se u dalšího videa, zatím čau.